Bylo ticho, černočerná mírumilovná noc. Až na to, že vůbec. Ležela jsem hodinu téměř v kuse kojila a z toho zhruba půl hodinu nesnášela svoji existenci. Bolely ho zuby. Strašně. Už několikátou noc. Rostly mu špičáky a dostal zánět dásní. Už jsem začínala mručet, jak mě to štve a že už chci spát konečně. Mě v té tmě začnou ty malé tlapky ohmatávat. Vlasy, čelo, nos. Položí mi dlaně na tvář a dá mi něžnou, milující pusinku na rty. Ten chlap ví jak na mě. Tak malej a tak něžnej. V duchu se stydím a oplácím jeho pusinku miliony těch mých do jeho hebkých vlásků. Vždyť ho to šíleně bolí a máma je v tu chvíli vše. Něhu místo hněvu. Opakuji si slogan Radky Bartákový a po chvíli usínáme.